pak se to zase rozděluje, tak doprava, jo, protože pak je zase rozděluje, že pak je doprava. To je ten zlatěný zoufalý, jak si pásal. 2 hodiny jsem se tu páno zavolal. To je, nepadlo prostě jako otočit se IT stejný směrem vpad. No. Jakože, ale zavědal by tomu, co si se ty synkrací zapnu někam levou, vpravo, víš, a víš kam, tak už zpátky jako nejde, že jo? No, já nevím, ale... A ty máš jenom zanést papíry nějaký? Ne, tam tady. Jasný.
Áno, ideme zo mnou. Ideme ti zohnať. Laškaj si. To máte mladou vlastně. Dobře. Dobrý den, co si tady vybrala? Jahody do toho, jo? 오늘 붉습니다.
starý. Jo, takhle. Tak si to můžete. Ahoj. No, 10:30, jo. za to vidíme starý filmy. Tak Použijeme víno, no, tam jak přišel. Slovák, aby nezapomínal. To říkám vždycky, jak se Já jsem to takhle letos ještě neměla. Ale smutné položení, že na mě slyší, že vydržel No, pak to byl boj.
Teď to mega chtěla. Teď si to nedočíš, co si viděla.